Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa. Tohle video bude ze hry, kterou jste na mém kanále ještě neviděli. Je to hra jménem Watch Dogs, nejspíš ji znáte, docela populární hra s dobrou grafikou, dobře hratelná, OK, mám ji na svém počítači další dobu. Tak jsem si řekl, proč to natočit, tak jsem tady a jdeme si to natočit. Dáme novou hru. Potvrdit. Tak. Čekáme. Loading time. No. Tak chvilku čekáme. Sorry, že další video že další dobu nevycházelo žádný video starý, nějak se mi byl jazyk. Byl jsem totiž nemocnej, nachlazený, takže hlas byl hrozný, takže to nešlo. A nevím, co bych jinak řekl. No, jdem natočit to videjko, ne? Tak si už zajděte scénu, já vám do toho nebudu kecat. Titulky myslím zapnutý máte, takže si to užijte. Okay, I'm in the lobby of the Merlot. All right, let's do it. I'm hacking in. Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine. It's ours. Stay focused. We got a nasty security system. How much we got? 100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air. Do you hear yourself? Hello. I think someone else is hacking in. Let's take a peek. Let's not. Stick to the plan, Damien. Siphon the accounts and get out. Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it. Shit. It's scanning the system. I'm almost there. I'm shutting down now. Don't you touch a thing. What the hell is that? We need to abort. We are not done. Help me. Damien, it's over. I'm disconnected. Tak to bylo zajímavý. Jo, ještě je kacena, tak sorry. Maurice, Yeah? you're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. You're assigned Aiden Pierce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done. Hate the family? That a problem? Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again. já vím, že to je asi divný, ale já na Watch Dogs jsem se to nikdy nekoukal, jenom jsem si to už párkrát zkoušel, ale teda takových prachů, takovou chvilku, to je taky skvělé. Bohužel YouTube nejsou tak dobrý.
Bohužel. You gotta believe me, man. Who gave the order? Don't. I don't know. You don't know. Hit the family? Not a problem. Nope. Husky, I'm good. You'll never hear from him again. So what do you think, Maurice? Did you scare me? It was a job, man. I didn't know. Who was on the other end of the call? Give me a name. They never gave me a name. Yeah, I'll tell you a name. Lena. Lena Pierce. Tohle dám 15 plus, jo snad. I didn't know about any kids, alright? That wasn't supposed to happen. I want you to think very carefully. Think. Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys. I heard stories, man, that like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man. Some things you can't walk away Please! from. Please! Who gave the order? I spoke to them on the phone. They told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know. Give me a name. I don't know. A name. Kill me, man. Just fucking kill me. Tak to dostřel. A nechci zabíjet, teď on mi nic neřekl. Já jenom náboje. How's your memory now? OK, no. Ne, ty smetku. Fko. Ha, už se nedovoluješ, vej ty smetku. To je šumíš, vej. Počkej, já ho zabil, nebo jsem ho jenom omráčil? Tohle je mobil. Něco se dá hacknout. Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you. Já chci dodělat. Já mě I need to keep nezajímá. moving. Jak se sprintuje? Dubstep. Ten luxus. Ah. Má trošku sokrou chvilku. Ještě chci dělat ten zvuk. To je hrozný. Nerušte. Nerušit. Já mám fuj, to je tak nechutný. Jak se sprintuje? Hosty! Co energii nějaký? Vypij to. Ty potřebuju. Nejde vypít, já je potřebuju do sbírky. Ach jo. No nic, tak už asi půjdem. A tady ještě něco je. Léky. Ty berem. Spíš drogy. A jak to, že teď lagy? A proč jsem měl za to... A to je jedno. Where the hell you been? What? He's talking to me. I leave you for 2 minutes. Give me my bullets. I tossed them. What? You said you'd kill him otherwise. I told you to hold on to them, Jordy. Taky dobrý farář, jo, on má náboj a nedáme. I had to make a Zahodí. call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me. Let's clean this mess up. Stop admiring your work. Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty inter-gang drama I'm creating here. I don't like loose ends. Let's get him out of here. No, too late. Bottom of the 8th. Yeah, sorry, Chicago's it's ahead. crap. Game's almost over. We are out of time. Nice shot. To je dobrý. Come on, you're not just a little interested in my phone call. All right, fine. Tell me about your phone call. Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us. We need a distraction. I called the cops. You did. Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow. Jordy, tell me you're joking. No, I called them too. Look, we got a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected.
He'll appreciate the plan tomorrow. Great. Punctual cops. Handle these guys. You grab Maurice, get him out of here. Maurice, what do I look like, a chauffeur? He's the shooter. I'm not through with him yet. Dick. Chicago police! If there's Máš anybody red. in here, identify yourself. Hrozný šum. Hej, aká Fredka. Body here. Definitely a viceroy. Here's the weapon. Gunshot wounds. I got another corpse. Another viceroy. Victimless crime then. Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull Jo, this tady shit? jsou. Trying to ruin it for everybody? Wow. Squad, we've got 2 bodies in the basement of May Stadium. Pardon. Gangbangers. Fredka. Copy, we're sending forensics. Nešli jsme dobrý. Kámo, já jsem Fredka. Outstanding 15-7 record last season. We're watching an epic confrontation between 2 old rivals here today, and this game. Fredka forever. Big base steals on this team with 27 steals this series, but Sanova's watching them like a A teď hawk. udělal Looks co? like it unlocks from the other side. And it looks Mám like, hacknout? yeah, that's a Tohle? foul ball. Jo, tohle. OK. Rogers not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game. Takhle to je chytrý. 2 on, 2 out, folks. Something's gonna give soon, and it could go either way. Nope. Sanova pitches, that's a big hit. We've got a known viceroy in the Tady to VIP je. lounge. We're gonna check him out. OK. Okay, I'm coming up. Už se asi můžu vrátit zpátky. Opět Fredka. Přichází na scénu. He's not moving unless I give him a reason. A, v pohodě. Co teď mluví? What? Jo. OK. Myslím, že strávím mobil, nebo co to je? Mrď ho tam. Ještě je dobrý. Mrď ho tam. Take the bait. Ne, vrať se, blbče. Dobrý, běž. Fredka, dělej, Fredka, Fredkuj. Dobrý. Jsme tady? A co teď? No ale už jsme tady. Probably not. Hej, Hey, you, Dobrý. sir. This Yeah, is you, come here. bullshit, man. You ain't got no problem, cuz. We're just talking. Look, I got my tickets right here. Joha, No, keep takhle. your hands where I can To je see. easy. Bullshit, Jay didn't do nothing wrong. Get Bullshit. back now. Vážný You're bullshit, viceroys, kámo. aren't you? That ain't illegal, right? Fredka opět Don't na get scénu. smart. How did you two Wow, afford VIP? Fredka. Bet she makes more than you. Dobrý. Hej, jdem taky koukat na fotbal. Police are about to lock this Já whole přes vás place down. nevidím, stopni I'm si. stuck unless we create a Ten bad major boy, to je taky distraction. jméno. I wanna cut the Stopni power. si, já It's potřebuji the past. vidět. To the whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Já Everything's connected to nevidím. the CTOS with serious Chci firewall. vidět. Right now, I need to get Zajímá, out kdo of the vede. stadium. I and tamhle find nějaká the cool nearest reklama access na point. mini. In the next room. But you'll need to find Ne, tak to je someone with baseball. security clearance. Tak ukažte, ukažte. Já to chci vidět. There's gotta be one. Pamáč. Ach jo. Tak nic. Hej, čau kámo. Jak to můžu projít? Hey, you Jo, out? to asi tady něco mám hacknout. You got an evacuation plan, right? Of course we do. Good, we need to get moving on it. Jak jsem rozmazaný prostě. 40,000 people so we can play cowboys and Indians. But you got an isolated incident in the basement. We can close the basement. I got no problem with that. This whole place is about to fill up with Chicago PD. Hacknem That's gonna tě. cause a panic. We need to shut the game down and get people out of here Přístupový safely. kód jsem získal. Já jsem taky dobrý získat. Vole. Co teď mám dělat? Yeah, give me Barry. Já. Co mám robit? Call me ASAP. Is this an emergency? So just how bad are things down there? We don't know Nemám yet. s- We're dealing with a crime scene, though. Co jsem udělat? Wait, this gotta happen on my watch. Ta, Jesus. tere, tere. Jo, počkat, já někam mám vlízt vlastně, aha. To je... Ne, to se mám dostat tamhle. Jo, já se mám hacknout, aha. Někdo odpálil, to jsem slyšel. Jo, tamhle, vidím trošku. Ale já vidím jenom ty. Nějaký faninky.
Ach jo. Meci. To taky není fér, ani Fred se neukážou, na co se může koukat. To není fér. Jsem se chtěl podívat. No. OK. Jo, vyhodil jsem proudy, protože jsem swagger. Jo. Jdi. Taky projít. Ty mě nevidíš. Otevři se. Míška se nechci otevřít. Dobrý. Fredka opět na scéně. Shiftem. Sprinter. Exit, dobrý. Swagger. To pivo, jak je na tom lagy. Where are you, Jordy? What? Gone? Sprinter. I'm allergic to coffee. Jak to, že to můžu sprintovat? But don't worry, I left you a Cheaty present. určitě nějaký. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across To the jsou street. cheaty, saďte se. Leave it? No, no. Já chci sprintovat. Gotta go. Nemůžu. No nic. Co musím dělat? Po mě jdou fizlové. Co jsem si udělal? Počkej, tamhle něco. Nějaký autíčko. Tam jdu. Po ní. Češtík forever, už měte. Parkourista běží. To je taková svět muzika. A tam teda se nezajímá. Jež. Já nevím, jak se nastupuje do auta. To je trošku problém asi jajíčkem. Doufám. Jo, tady je auto. Rychle. Dělej, čoruj to. Dělej, rychle. Jedu. Jo, to chápu. Rychle. Do prčice rovně řídit. Pryč. Pryč. Dohor. To není jako GTAčko, že? Ty krásný, tady dobře ničím, ty já jsem jaký boživoj. Ničí dal všeho. To je voda. Voda. Jak si ukryju? Ne, já chci nastoupit. Ečkem? Rkem. Fkem. Tak, dobrý. Dobrý, jsem skryt. To tady je nějaký cikáni zapomněli. Nechte mě žít. Dobrý. Se mi zdá, nebo to je policejní? Ne, není dobrý. Už jsem to vím, ale já jsem začal na mapě. Trošku lek. Haha. Ale já už jsem opustila oblast policejního pátrání. Nebo asi ne, ale... A patrol car has been dispatched after the suspect. Oni furt ty tam píše nekonečno, jako... že ztratíme za nekonečno sekund. Kámo. Přestaňte hledat. Jo, teď já můžu vědět TT? Ne? Jo, takhle. Au. Rychle jen. Přidej. Srajdáte. A drifty trošku, tak. Pojď. Přidáme trošku. Už se blížíme. Ne, tam jsem nechtěl. Jo. Jupi. Co to bylo? To je dobrý drift. To můžu udělat. Jej, to jsou blbci. Tak já jsem to úplně dodělal.
Guilty. Hasičský auto! I'll give him To a couple of chci! days. To musím mít, dejte Then mi I'll start to! reaching out. Jo! Co to je? Jo, dobrý, to chápu, v pohodě. Hasičský auto, můžu tady stříkat jako v květáčku? Asi ne. Ach jo. Ty dostaňme se do ukrytí, aha. Tak je. Tak se tam dostaneme s naším svek autem. Jedem. Prostě. Jedu. Uhni. Jedem. Hele. Cože? To je přes... Tyjo, to je hodně daleko. A dobrý, oni to berou v metrech. Jsem psal, že to je v kilometrech, je to v květačku. Já jsem to chtěl hacknout. Jo, hacknout si to. Uhni. Tady je dobrý, že když nabourám, tak se skoro nic nestane. Uhni. Mrzlina. Ne, tak dobrý, to jsem nechci. Tady nějak moc televizí, tyjo. Tam byly samý auto o televizi, kde si všimnou. Drift! Tak ne. Ty krásu. Tady jsem objevil, jsem nikomu připlat. Hej. To hacknem. Tak to tady asi necháme už. Auto! Kára. Stůj! Stůj, Kára! Kára! Zástav! Tak ne. Kára, ještě lepší. Vypadni. Tady nemůžu nastoupit, vypadni. Vypadni, dobrý. Můžeš ze schránky. Lejt. Ty krásu. Kudy to jedu? Nevím, ale jedu správně. Doufám. Uhni. Jedu. Ne. Kliku se berle. Ne. A vzal jsem berle. Tak to projdu tady. Odor. Já jsem mám takhle baterku. Tak kde je ten motel? Nebo co to je? Kde je ten motel? Já ho potřebuji najít. To je jedno. Kde tady je motel? Background. B. No výbuch. Aha. Jsem si měl přečíst asi předtím. To je jedno. Jo, mám už teda nějaký ty zbraně. Kolik mám nábojí? 0, aha. Tak já nikoho vystraším. Madame. Nebo jak jenom hacknu. Náboje nemám, buď v klidu. Joha. Hello. Wait, just wait. Shit, no! Jak se leknul? Oh god, I don't have much money, man. Money, man, máš recht. Ne, neboj, drahý policii, já jste udělal. Madame. Já se potřebuji uložit tu misi, ale zároveň se chci odpálit. Tak rychle. Uložit misi. Misi. Ne, kde je můj pokoj? Tady je střecha. Rychle do pokoje. Pokoj. Rychlo, boha. Dobrý. Ale... Ne. Si děláte srandu, ne? Madame. A co když se teď zabiju, stane se něco? Ne, to je fízl. Ne. Jeď. Ne. Jo. To jsem asi neměl dělat. Já neviděl, že je to vystraší jako až takhle. Tak já dělám misi a už to asi ukončíme, hele. Už natáčím docela dlouho. To jsem mohl odprásknout rovnou. Tak já to ukončím a potom si dáme ještě jedno takový speciální zakončení.
který bude speciální pro tohle chlápka, protože mu to okoření život stejně jako tohle jeho smrt hned na začátku. Jedu. No teda, ten komp vypadá jak z 50. let, ale OK. Aha, to není komp, to je něco jinýho. Myslím, že to je komp. Kámo, se to bylo zavřeli. Nemají soukromí žádný. Abych si hned odinstaloval kamery. Abych se radši umyl ty ruce, kámo. No sorry, že vám kecám do cutscény. Bětním bych se oholil. A trošku si uklidil ten motel. Vidíš? Nemáš být na motelu. Ticho, kreténe. Spát nejdu. Nejsem unavenej, mami. Nejsem unavenej. Já nemůžu jít ven. Dobře, mami. Jdu si lehnout. Třeba bordel, jak stejně jako já. Hele, pizza. Pizza. Hele, mám tady náboje. Proč si hackuju vlastní věci, které mám v baráku, to já taky nechápu. Co? Kruzy! Tak. Co je tohle? Ne, nechci. Ne, já to nechci, jak odejdu. Opravdu chcete? Ne, nechci. Nechci. Jak to odejdu? Já jsem bůl. Není tady něco jako exit? Prostě jako... Nechci to. Strčte si to někam. Já, protože já to nechci. Maškat všelijaký klávesy, to je nejlepší. Nechte si to. Strčte si to někam. Ale já nechci granáde. Lagy. To je 2 snímky za sekundu, to je hodně špatný teď. Nechte si to. Strčte si to třeba Kam jsem se to dostal? Strčte si to třeba někam. No tak asi hold budeme muset mít tohle, ale já to nechci. Ach jo. Tak asi OK potvrdit. A já to nechtěl. No počkej, já si můžu říct ještě něco? Kolik mám vlastně bojů? Teda bojů. Jo, tady 5, tak to si taky vezmu, tohle, to se bude hodit. A teď tam mi to ten escape neukazovalo. 1 bod, vejdeme, to se taky bude hodit. Ano. Výdrž baterie, no, to se taky bude hodit. 2, kolik stál? Jo, tohle to jsem zrovna chtěl, to je to vybírání těch, ach jo, no nic. Tak pak asi dáme ještě tohle, protože na nic jiného nemáme. A body si šetřit nechci. Stojí 3? Jo, 3. No tak to berem. Samozřejmě. Hackovat vlaky se hodí. A to je asi teda všechno. Takže dáme escape. Tak tohle seberu. OK, musím si jít odpočinout, vážně mami. A já nechci si jít odpočinout. No tak. No, tak dobře, no. Jo, klídek. 1,
Jo, v pohodě. Tak dlouho. Na hodně na málo. Jo. Ne. No tak třeba. Drive where? Anywhere. I don't want to go anywhere. I want to go to Pawnee. Třeba do hrobu pojedete. Sorry, to bylo trošku až jako. Okay, you're the boss. Go to Pawnee. A kam pojedeme, tatínko? Do věčných lovišť. Kdo neví, co to je? Tak věčné loviště jako je nebe prostě. Že zhebnete. Přesně takhle. Ale to je divný, že já, když mě píchnou gumu, tak já to už stojím úplně v pohodě. Já to hraju za úplně stejnou postavu. Trošku nechápu. No ale příběh to nějaký mít musí, ale to Ubisoft to brát nechci. Sick of remembering it that way. It's never a dream for tiny Fuck, face na to pressing the zapomeň na window when tyto she knows I was vzpomínky. coming over. Nemám Or that bordel, little ty. wobbly dance she did. Vstávaj, It's boha. always the same nightmare. Nelituj se furt. Jdem. Jdem, já to chci ukončit už. To chci ukončit. To mě nezajímá. Ale já nechci další misi. Já jsem to chtěl speciálně zakončit. Jaha, teď teprve jsem zakončil tu misi. I need to get my Ty mind off prasáci, že se ne... Lucky for me, the city's full of distractions. Se nestyděj. They can't hide from me. Čau, žena. Nějaký gangster. Jaká gangsterka. OK. A my to tady půjdeme. Palí tě ruka? Já už mám náboje. Aha. Tohle nikdo neviděl. Tohle nikdo neviděl, jasný. To nebyl joke. Nikdo to neviděl, jasný. No nic, a takže asi to půjdeme ukončit, takže... Teď tak napínám. Prostě